Česká republika se bez jaderné energetiky neobejde. Dostavba 3. a 4. bloku Temelína je pro zemi strategicky důležitá. Z energetiky se na tom při pracovním jednání v temelínské jaderné elektrárně shodl premiér Petr Nečas. Jaderná elektrárna Temelína vůbec jaderné zdroje v rámci energetické bilance České republiky jsou naprosto zásadní pro energetické zásobování nejenom českých domácností, ale především českého průmyslu. Chci zdůraznit, že česká energetika se neobejde bez jaderných zdrojů. I ČES, kde je stát 70% vlastníkem, tak vlastně velmi silně počítá s provozem jaderných elektráren, ale z hlediska dalšího rozvoje českého průmyslu jsou to vlastně nenahraditelné zdroje. Česká republika stojí před velkou výzvou a to je postupné vyuhlování hnědouhelných dolů. A my jako republika potřebujeme nahradit tento výkon na tuto výrobu a jaderná energetika je něco, co má v České republice tradici i velkou konkurenční výhodu. Premiér Nečas zcela odmítl pochybnosti ministra financí Miroslava Kalouska z TOP 09 o efektivitě dostavby Temelína. Já musím říct, že v prvé řadě se jedná o osobní soukromý názor pana Kalouska, nikoliv názor vlády. Rozhodnutí o dostavbě jaderné elektrárny je strategickým rozhodnutím, nejde překlopit pouze do jednotlivých položek, co to s náma udělá za rok nebo za dva. Já chci také připomenout fakt, že samozřejmě my nejsme povinni vyhlásit vítěze tohoto výběrového řízení. Pokud by ty nabídky byly neuspokojivé, je přímo v zadávací dokumentaci popsáno i to, že by prostě nebyl vybrán vítěz. Na druhé straně je potřeba si položit otázku a na ní současně odpověď, co udělat s tím, když do roku 2020 bude odstaveno 1800 MW výkonu uhelných elektráren. Máme dneska 60% výroby elektrické energie postaveno na uhlí. To uhlí nám za A dochází, za B, pokud chceme opravdu dělat udržitelnou energii, abychom snižovali ten podíl těch emisí, tak máme pár možností. Jsou to obnovitelné zdroje, to si zkoušíme a stojí nás to 40 miliard korun ročně naprosto neefektivně a potom nám už těch nízkoemisních možností příliš nezbývá. Navíc my máme velmi průmyslovou základnu, která potřebuje tu elektriku dodávat pořád stabilní úrovni. Obnovitelné zdroje mají nevýhodu, že vám dělají elektriku přes den a večer ne, v létě víc a v zimě ne. My potřebujeme, aby Vítkovické Hutě, aby Škodovka v Mladé Boleslavi měla stejnou energii prostě v září, v říjnu, v lednu i v srpnu. Právě proto potřebujeme takovýto stabilní zdroj někde kolem roku 2025 až 2028 do té soustavy prostě zapojit. O dostavbu Temelína se ucházejí americko-japonská společnost Westinghouse a česko-ruské konzorcium Mir 1200. Společnost ČES chce o vítězi tendru rozhodnout do konce roku. Stavba dvou nových bloků by měla být dokončena v roce 2025. Hodnota investice se odhaduje na 200 až 300 miliard korun.